Nelenošit, schodit nabraná kila a to ještě před Silvestrem. Nejen to byla motivace turnaje Štětských S na městském stadionu ve Štětí. Hlavním účelem turnaje byla sbírka pro Jarouška, který trpí dětskou mozkovou obrnou. Pořádá se tady 7. ročník benefičního turnaje mezi fanoušky Sparty a Slavie. A je to už vlastně taková místní tradice. Ze začátku jsme začínali na 2. základní škole na hřišti a chodí hodně lidí, hodně hráčů a nás to prostě těší. Děláme to vlastně pro toho, letos pro toho Jarouška a máme z toho radost, že se lidi baví před Silvestrem. Dobročinného turné se zúčastnili 4 týmy. 2 byly tvořené z fanoušků Sparty a zbylé 2 z jejich odvěkých rivalů Slavie. Program byl zajištěn i pro ty nejmenší, kteří zas až tak velkými fanoušky fotbalu nejsou. K dispozici jim byla skupina Fire Rescue, se kterou nacvičovali resuscitaci. Dále měli na výběr malování, občerstvení a hlavně kolo štěstí. Připravujeme to vlastně s Joškou Gurišem plus s dalšíma sponzorama ze Štětí, co nám pomáhají hodně. A jakmile to vyhlásíme, tak je potom velký zájem a hráči se sami hlásí a je to prostě pěkný. No. Ta sbírka vlastně probíhá víceméně tady, ale 2 měsíce nebo měsíc před ještě kdo má zájem, třeba nějaký podnikatel ze Štětí si to k sobě veme a vybírá tam přímo na prodejně. Turnajem byla sbírka ukončena a předána Jarouškovi a jeho rodičům. Vybralo se krásných 84 864 korun. Velmi milé překvapení od paní učitelky, která nás na tuhle akci doporučila. Strašně jí moc děkujeme vůbec za to, že to bylo. Děkujeme všem, kteří se toho zúčastnili a jsme hrozně rádi, že se to povedlo. A jsme hrozně vděční za to, jak jsou lidi solidární a hodní. Bude to všechno na rehabilitaci, která je mimo zdravotní pojištění, protože samotný lázně na jeho zdravotní stav nestačí. Ta rehabilitace je to pohybové cvičení, rozcvičuje se na tu levou ruku a snaží se vlastně tou levou stranou zapojit, jak se říká, do života, aby byl schopný se pohybovat. Pojišťovna proplácí třeba půl hodiny cvičení a my mu doplácíme hodinu až 2 cvičení. Děkujeme Lence Bradáčovi, která nás jakoby doporučila Jaru k tomuto a děkujeme všem, kteří se toho zúčastnili. Děkujeme moc. Počasí, které ráno vypadalo, že zůstane zamračené celý den, se umoudřilo a nakonec na fotbalisty vysvětlo i sluníčko. Všichni si turnaj užili, velké dík patří také sponzorům. Samozřejmě poděkuju všem sponzorům, co se na tom podíleli, firmě Mondy, SK Štětí, že nám umožnili tady hrát, městu Štětí. Ty sponzory vlastně těch je moc a jsem za to rád, že vůbec se takhle do toho aktivně zapojili.